jako jedna ze závěrečných akcí hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram. Tradičně proběhl den s Antonínem Dvořákem. Letos v pondělí 3. června. A my se snažíme vlastně přivádět tu klasickou i tu trochu méně klasickou hudbu tam, kde se s ní člověk běžně nesetká. Do nemocnice, do Pražské ulice, ale i sem do domu Natura, kde není takové netradiční místo, ale je netradiční publikum. Máme zde zrovna děti do 3 let věku a právě jim hrajeme Vivaldiho. Právě na dětské posluchače od nejútlejšího věku se zaměřil dopolední program. V mateřské školce Rybička převedlo duo Beautiful Strings hru na housle a harfu. Monika Urbanová a Hedvika Muza Baša ukázali dětem své nástroje a zahráli jim jak skladby klasiků, Dvořáka, Smetany a dalších, tak například i pohádkové melodie. Děti v základní škole školní zase navštívil Petr Láska a ty se díky němu mohli dokonce podívat i na to, jak se taková kytara vyrábí. Super, no a tak to bys dokázal udělat celý kruh. V základní škole Březové hory se žáci setkali s opravdovým dudákem a jeho nástrojem. Jakub Ošmera, jinak také uznávaný basbaritonista, jim pověděl vše o dudách. Po loňském úspěchu pořadatelé festivalu zopakovali také pořad Hraj, hraješ, nehraj, komponuj. Tím děti ze základní školy 28. října provázela skladatelka Sylvie Bodorová. Pro starší děti si program o lesním rohu připravila hornistka Hana Grlichová na základní škole školní a Markéta Skivínová na obou pracovištích Příbramského gymnázia. Součástí dne s Antonínem Dvořákem byly také open air koncerty. V oblastní nemocnici Příbram zahráli žáci z základní umělecké školy Příbram a spolu s nimi kvinteto Bros5.cz. Zaspíval tu také komorní sbor základní umělecké školy. V Pražské ulici spolu s Bros5.cz vystoupil také Dech Band ze základní umělecké školy Antonína Dvořáka. Program završila odpolední vystoupení pro nejmladší a nejstarší generace v domě Natura. Ve filharmonešky, které bylo určeno pro děti do 3 let, se nejmladší posluchači hravě zaposlouchali do děl autorů nejznámějších klasických skladeb. Pro starší posluchače byl určen koncert pro 4 ruce. Letošní den s Antonínem Dvořákem přinesl 13 programů pro školky a školy a 4 koncerty, ve kterých se do klasické hudby mohli zaposlouchat posluchači naprosto všech věkových kategorií. Své motto, ať jeden den zní klasická hudba ze všech stran, tak festival určitě naplní. Jako Brinda, GYMTV. V minulých minutkách jsem vás zval na promítání hokeje. Tady na kamenné pódiu na Novák. Hokej dopadl, jak nejlépe mohl. Jsme zlatí. Čeká nás další sportovní svátek a tím je Euro 2024. Fotbal. Pokud vás společné sledování sportu baví, jste srdečně zváni sem na Novák. Opět veliká obrazovka, skvělá atmosféra. Vítám vás u 11. minutek. Nové zázemí v letním kině. Příbramský letňák už nějakou dobu prochází rekonstrukcí. V rámci té první etapy jsme se zaměřili na hygienické zázemí. Je tady úplně nová vodoinstalace, kanalizace, elektroinstalace, nové jsou střešní krytiny a to, co je nejvíc viditelné, tak jsou toalety. Ty prošly kompletní obnovou. Dále nás bude čekat například fasáda anebo oprava plátna na promítací ploše. Letňák je hojně využívaný, jsem rád, že se do něj postupně takovým způsobem investuje. Pasport léto 2024. Sportovní zařízení letos slaví 20 let fungování a při této příležitosti si připravili zajímavou aktivitu nebo hru, chcete-li. Jmenuje se Pasport 2024. Abyste se do ní mohli zapojit, je zapotřebí si koupit takový sešítek Pasport, a to buď tady na recepci minikempu, anebo na recepci akvaparku. Vyjde vás na 100 korun. A do něj se budou dávat razítka, jsou v něm kupóny za celkovou hodnotu 620 korun, takže se vám určitě vyplatí. Díky tomuto Pasportu budete moci ochutnávat, zažívat, prožívat vše. Následně proběhne vyhodnocení a máte možnost získat poměrně pěkné ceny. Venkovní bazén, opravy a údržba.
Od 1. června do 30. září bude i letos pro veřejnost otevřen venkovní bazén. Samozřejmě vždy s ohledem na aktuální počasí. Během jara v areálu probíhaly nutné opravné a údržbové práce, včetně havarijních oprav bazénové hrany, dětského brouzdaliště a brodítek. Údržbové práce na sociální zařízení, pokladně, plavčíkárně či volejbalovém hřišti. Obnova se dotkla také dětského koutku, kde jsou nové herní prvky. Změny se týkají i samotného provozu. Nově budete moct platit platební kartou nebo přednabitou permanentkou. Příbramský půlmaraton se vrací do ulic. Po 3 letech se příbramský půlmaraton vrací zpátky do ulic našeho města. V sobotu 8. června začnou děti. Ty budou kroužit kolem hořejší Obory. A připomínám, děti mají startovné zdarma. Následovat bude od 17 hodin fitness běh na 3,5 kilometru a potom v 18 hodin odstartuje hlavní závod několika stovek běžců i štafetových týmů. Ti poběží z náměstí Tomáše Garrigua Masaryka Mlýnskou ulicí až k letnímu kinu. Tam se napojí na zelenou páteř a podél Příbramského potoka budou uhánět zpět k hořejší Oboře. Potom je čeká menší stoupání Plzeňskou ulicí a Jiráskovými sady a závěrečný seběh Pražskou ulicí zpět na náměstí. Tento okruh musí absolvovat celkem 4x, aby uběhli úctyhodných 21 098 metrů. Jelikož se poběží částečně i po silnici, počítejte prosím s drobným dopravním omezením a změnit trasu mohou i některé linky městské hromadné dopravy. Den bezpečné Příbramy. Chtěl bych vás pozvat na Den bezpečné Příbramy, a to 7. června a již po 5. se to bude konat tady v areálu Nového rybníka. Stejně jako při minulých ročnících, zde budou v čase od 9 do 16 hodin připraveny statické i dynamické ukázky činnosti jednotlivých bezpečnostních složek, složek integrovaného záchranného systému. Chybět nebudou například ukázky veřejného výcviku psů, koňská hlídka městské policie hlavního města Prahy, vojenská nákladní technika, airsoftová střelnice, ukázky práce Českého červeného kříže a další. Sociální poradna a pomoc zadluženým seniorům. Příbramská sociální poradna patří mezi nejlépe hodnocené poradny v rámci České republiky. Je i součástí specializovaného konzorcia, které si klade za cíl to, aby poradny byly společně propojené, aby měly stejné postupy a jejich práce byla co možná nejefektivnější. Novinkou ve službách naší sociální poradny je poradenství pro předlužené seniory a osoby pobírající invalidní důchod. Stává se velmi často, že tito lidé jsou skutečně velmi předlužení a se svojí situací si neví rady. Pokud mezi ně patříte, tak nedávejte na zaručeně dobré rady vašich známých, ale běžte se poradit do poradny. Poradenství je zdarma, je profesionální a je pro vás připraveno každý den. 11. minutky byly doslova napěchovány informacemi. Končíme je odsud z parku u Čekalikovského rybníku. Rád bych vás upozornil na informační panel, jeden z 5, který se ve městě objevil. Ten se týká slavnosti korunovace, významné události spojené se Svatou horou. Tyto panely najdete kromě toho, že tady, tak ještě na náměstí 17. listopadu u vstupu na Nový rybník, ve svatohorských sadech, anebo přímo na Svaté hoře. Pojďme na pozvánky. Připomenu informaci z reportáže a znovu pozvu na Den bezpečné Příbramy 7. června. V pátek 7. června se koná také akce Noc kostelů, do které je zapojena Svatá hora, kostel svatého Jakuba staršího a sbor mistra Jakoubka ze Stříbra. V sobotu 8. června se poběží příbramský půlmaraton, který se po 3 letech vrací s novou trasou do ulic města. O víkendu 8. a 9. června si na Svaté hoře připomeneme 292. výročí korunovace. V letním kině nás 14. června čeká Díky fest a 15. června bude v junior klubu probíhat vítání slunovratu. Tak a to je z minutek už opravdu všechno. Úplně na samotný konec poslední pozvánka ve velkém předstihu. 23. června veliká rodinná akce Novák Fest na Nováku. Máte se určitě na co těšit v Příbrami a v jejím okolí. Mějte se dobře, nashledanou.
2. března 1824 se v Litomyšli narodil Bedřich Smetana. Dvousté výročí jeho narození připomněl hudební festival Antonína Dvořáka Příbram koncertem Symfonického orchestru Pražské konzervatoře. Ten vystoupil v sobotu 1. června na prknech velké scény divadla Antonína Dvořáka Příbram. Během koncertu zazněly části tří Smetanových oper Hubičky, Tajemství a Prodané nevěsty. Na jevišti vystoupil tenorista Marek Žihla a sopranistka Kateřina Burešová. Ta mimo jiné zaspívala jednu z částí Hubičky, Vendulčiny u kolébavky. Tu skladbu mám spojenou s dětstvím, zpívala mi moje babička. A tehdy já si myslela, že to nějaká písnička, kterou prostě znala a zaspívala mi vždycky před spaním. Pak jsem na konzervatoři slyšela nebo zjistila, že je to právě z opery Hubička a je to mému srdci nejbližší a vždy mě to dojímá, když to zpívám a doufám, že teda se to líbí posluchačům. Oba dva solisté jsou čerstvými absolventy Pražské konzervatoře. Divákům zaspívali například duet Mařenky a Vaška Znám já jednu dívčinu z Prodané nevěsty. My už se známe s Kačenkou 7 let a vlastně teď jsme spolu absolvovali Pražskou konzervatoř a já si myslím, že nám to spolu velmi jde, protože oba cítíme takzvanou tu legraci, která k tomu zpěvu tak trošku patří a bez toho to nejde. Program koncertu byl sestaven z průřezu 3 Smetanových oper, již zmíněné Prodané nevěsty, Hubičky a Tajemství. Pod taktovkou paní Miriam Němcové zazněla například předehra k opeře Tajemství, která je považována za jednu z nejlepších, které Bedřich Smetana napsal. Jedna z nejlepších kompozičně předeher to je. A nevím, jestli to publikum ocení, ale vlastně vzdělaní muzikologové a hudebníci, my víme, že tam je velmi rozmanitá kompoziční práce a polyfonní práce. Je tam fuga, jsou tam věci, které normálně v předehře operní se neobjevují. Je tam spousta témat celé té opery a je to krásná předehra a myslím, že zase není tak známá, ale že to lidi ocení, publikum to jistě ocenilo, myslím. Festival, který se letos nese v duchu české hudby, podporují nejen diváci, ale i dlouholetí partneři. Jedním z nich je i Vak Beroun. Společnost Vak Beroun podporuje festival už mnoho let, já si myslím, že to je více jak 10 let. Ty naše začátky spolupráce byly zejména proto, že to byly první roky, kdy se festival dostal také mimo Příbram. A my mimo Příbram provozujeme vodohospodářskou infrastrukturu například ve městě Březnici nebo dneska v obci Hožďany, kde letos také festival poprvé zavítal. Orchestr koncertoval poprvé v roce 1815. Pravidelně vystupuje v Praze a navštívil i další země v Evropě. Štěpán Švagr, GYM TV, Příbram. Crainton Williams Abrams Jr., narozen 15. září 1914, zemřel 4. září 1974. Absolvoval West Point roku 1936. Patří k nejslavnějším osobnostem v historii americké armády. V době druhé světové války se vyznamenal v řadě bitev na západní frontě jako výtečný velitel tankových jednotek. Měl pověst tvrdého a rozhodného muže, schopného stratéga. Po nasazení v Normandii v červenci 1944 se Abrams se svými tankisty zúčastnil těžkých bojů při prolomení německých linií a v prosinci 1944 se mu podařilo za kritické situace v Ardenách prorazit hitlerovské obklíčení. 1. května 1945 byli přiřazeni k 12. sboru 3. americké armády s cílem podílet se spolu s dalšími útvary na osvobozování Československa.
Dnes byla v Kamíku nad Vltavou odhalena pamětní deska Creightonu Williamu Abramsovi, což byl generál americké armády, který se významně zasloužil o to, že na konci druhé světové války, tedy kolem 9. května, nebylo v Kamíku nad Vltavou a v okolí krveprolití, ale německá armáda v počtu asi 20 tisíc mužů přešla pokojně do zajetí do amerického sektoru. No, to, co jsme se dočetli ze zápisu, jednak z obecní kroniky, z kroniky měšťanské školy v Kamíku nad Vltavou, ale i zápisu z kronik okolních obcí a zejména také z hlášení četnických stanic, tak to probíhalo tak, že velitel uskupení SS, generál Alfred Karas, se rozhodl nějakým způsobem vejít ve styk s parlamentáři a pokud jim bude zaručen průjezd a to, že se budou moci vzdát Američanům. Následovalo docela složité diplomatické jednání. Zástupci Kamíka nad Vltavou se spojili s představiteli odboje v Příbrami, dokonce i s kapitánem Olesinským, který tam byl v čele partizánské skupiny. A ti se společně vypravili do těch vzpomínaných Horažďovic, tam požádali plukovníka Abramse. Ten vyrazil toho 9. května sem do Kamíku nad Vltavou. Sem se mezi tím přemístili z toho výcvikového prostoru ty jednotky SS, ale byly tady i, jak už jsem řekl, početné síly Wehrmachtu. A tady došlo k složitým jednáním uvnitř Zemanova statku. U těch jednání nikdo nebyl, pouze zástupci té německé strany a američtí důstojníci. A na základě těch jednání pak ten konvoj vyrazil z Kamíka nad Vltavou směrem ke Strakonické silnici a dále do Horažďovic. V tom konvoji jeli rovněž příslušníci četnické stanice z Kamíka nad Vltavou, aby upozorňovali obce, kudy se projíždělo, aby tam nedošlo k nějakému střetnutí a tak dále. No a podařilo se vlastně tímto způsobem pacifikovat, jak už jsem řekl, frustrované hitlerovce, kteří byli rozhodnuti se prostřílet za každou cenu a dostat je do amerického zajetí. No a tento transport trval až do 11. května, kdy v patách těm posledním hitlerovcům pak přijížděla Rudá armáda, která v těchto místech už žádný ozbrojený konflikt nemusela řešit. A pak ten závěrečný střet u Slivice, Milína a Čimelic nastal z toho důvodu, že uskupení hitlerovců, které ustupoval od Prahy, tak to tam uvízlo, to už se nemohlo dostat do amerického zajetí a proto tam došlo k tomu poslednímu střetnutí z 11. na 12. května. Ale to bylo v době, kdy generál Karas a vojáci z výcvikového prostoru SS už byli v zajetí. Hosté, kteří se zúčastnili tohoto slavnostního odhalení, byli zástupce z velvyslanectví Spojených států amerických, pak první místopředseda Senátu parlamentu České republiky Jiří Drahoš. Já jsem hrozně rád, že akce tohoto typu se konají. Jako člověk, který tady nedaleko má chatu ve Zduchovicích nebo na Žebrákově, tak samozřejmě Kamík znám velmi dobře, znám i historii Kamíka, ale musím se přiznat, že jsem nikdy netušil o akci, kterou tady před 79 lety provedl generál Abrams se svými kolegy americkými. Takže já jsem hrozně nadšen tím, jak tady tuto akci kolegové místní zorganizovali, pan starosta, příslušníci těch historických vojsk a tak dále. A jsem hrozně rád taky, že jsem se poučil na to o tom, co vlastně generál Abrams vykonal pro Kamík a okolí. A pak to byl i například starosta města Sedlčany Ivan Janeček a další významní hosté z armády České republiky, třeba bývalý náčelník generálního štábu České republiky, pan generál Jiří Šedivý. Já jsem věděl, že americká armáda osvobodila Kamík a že tady byl tehdy plukovník Abrams. Já si myslím, že ta finální fáze druhé světové války skutečně byla poznamenána mnohou zbytečných úmrtí a smrtí. Příbramsko je z toho živým svědectvím. Takže to, že umožnil ten přechod německých vojáků do amerického zajetí, vlastně zabránil tomu, že se bránili, že by mohli terorizovat obyvatelstva a podobně, tak jako to bylo i v jiných místech na
území současné České republiky. Takže zabránil podle mého názoru zbytečnému krvoprolití, byť pochopitelně šel i proti některým direktivám, které v té době platily. Tak o zřízení památníku nebo vůbec připomenutí generál Evremse jsme usilovali, dá se říct, 40 let. Ten objev ze strany našeho muzea byl v polovině 80. let, tehdy samozřejmě před listopadem 89 bylo nemožné nějakým způsobem tyto záležitosti na veřejnosti prezentovat. Nicméně ani po listopadu 89 nebylo zrovna jednoduché prosadit pojmenování například ulice nebo vytvoření pamětní desky. No, nicméně jsme se snažili tomu nějakým způsobem pomoci, takže jsme tuto záležitost prezentovali v odborném tisku na několika výstavách. Jedna se odehrála i tady v Kamíku, další u nás v muzeu. Konec konců, když zavítáte do památníku Vojna, tak je tam tato problematika zachycena také na výstavě. No a zásadní zlom nastal na přelomu loňského a letošního roku, kdy se skupina nadšenců z klubu Vojenské historie, přátel 4. obrněné divize, pan Spálenský a další, rozhodli, že mezi sebou uspořádají sbírku, vyberou peníze na vybudování tohoto pětního místa, tohoto památníku, no a pak už se jednalo pouze s obcí, zda s tím bude souhlasit, no a obec samozřejmě byla ráda, no a výsledkem je to, že po 40 letech jsme splatili v uvozovkách tento tak trošku, řekl bych, morální dluh vůči generálovi, který věnoval významnou část svého života boji za svobodu a demokracii a za tento čin byl vyznamenán československým válečným křížem, ještě než opustil československé území, a i na tuto skutečnost bohužel naše historiografie trošku pozapomněla, takže tímto jsme to napravili a věřím, že i další generace budou vzpomínat na to, že zde generál, tehdy plukovník Abrams, vykonal tuto misi. Odpoledne až do večera to vypadalo, jako by někdo na nebi zapnul kohoutek a nebyl, kdo by jej vypnul. Povodeň v obecnici na Příbramsku způsobila podle prvotních odhadů škody zhruba za 10 milionů korun. V obci neteče voda a rozvodněný potok poškodil most. Hasiči ve středních Čechách na několika místech pomáhali s odčerpáváním vody. Na mnoha místech v Příbramském okrese jsou rozvodněné řeky a některé úseky cest jsou i uzavřené. Alkafest se bude už podruhé konat v areálu Nového rybníka, a to v sobotu 8. června od 11 do 19 hodin. Návštěvníky čeká malý festival s pohodovým programem pro celou rodinu. Nebude tady chybět clown Hugo, malování na obličej, tvořivá dílnička pro malé i větší děti. Klienti Alky budou mít na Nováku informační stánky a lidé se tady budou moci seznámit s činností Alky, s možnostmi léčby, fyzioterapii a nebo muzikohraní. Celý den se bude na pódium střídat kulturní program a od 17 hodin tady zahraje skupina Ginevra. Tak tedy Alkafest na Nováku. Spousta legrace, atrakcí a hudebního programu. Sobota 8. června od 11. hodin. Rád bych Příbramáky pozval na zajímavou výstavu dvou umělců. Z nich jeden je Čech a druhý pochází z Rakouska, z Vídně. Ta rakouská sochařka Bibiana Weber je podle mého soudu velice zajímavá tím, že pracuje metodou, která je stará přibližně 110 let, metodou, které se říká objet trouvé, neboli nalezený předmět. A ona ty nalezené předměty zvláštním způsobem zpředmětuje nebo dává jim nový význam. Všimněte si třeba toho, že tvary těch předmětů připomínají brány. Brány, které vedou do nějakého jiného prostoru. Možná právě třeba do pracovního tábora pro politické vězně, ve kterém se nacházíme.
Na druhé straně Petr Broška zase, přestože si říká intermediální umělec, tak tady nám předvádí jednu fazetu své bohaté tvůrčí činnosti, a sice velmi rozměrné akvarelové práce, zpracované velice složitým způsobem, který já sám ani nejsem schopný pochopit. Moje akvarely vlastně reflektují přesně takovou tu stáří, je tam prostě inspirace rzí, najdete na výstavě i akvarel, který je inspirovaný cibulákem, což už dneska všichni máme spojeno s prarodiči, anebo prostě takovou tou dobou minulou. Kolegyně sochařka pracuje zase opět z podobného důvodu s rezavým plechem a sváří z něj takové pseudoobytné stavbičky, které zase v nás mají vyvolat vzpomínku na jakoby dětství, které nemuselo být úplně tak jako plné her. Výstava začíná od 11. května a bude až do konce září. Mám takový dojem, že toto je v podstatě jedna z těch příležitostí, kdy Příbramáci mohou vidět dílo zahraničního umělce, protože nevzpomínám si, že by Příbramská galerie něco takového kdy podnikla nebo hodlala v nejbližší době podniknout. 11. koncert 55. ročníku hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram představil publiku v kostele svatého Jakuba Drážďanský filharmonický sbor pod vedením sbormistrně Iris Geisler. Sborový koncert je tradiční součástí programové nabídky festivalu. Každý zahraniční sbor vystupuje převážně s repertoárem prezentujícím jeho zemi. Proto i na tomto koncertě zazněl převážně německý repertoár, doplnění ale několika písněmi z tvorby skladatelů jiných zemí. Z těch českých samozřejmě nechyběl Antonín Dvořák, následovaný písní Leoše Janáčka. Zuerst möchte ich sagen, dass Tschechisch eine wundervolle Sprache ist, weil sie von sich aus schon so singt. Und natürlich ist es uns erstmal schwer gefallen, die Aussprache hinzubekommen, vor allen Dingen das Psch. Und also haben wir uns schon schwer gehabt. Aber meine Kollegin, Frau Kramplova, sie ist Tschechin, sie ist im Philharmonischen Chor Chormanagerin und sie hat uns dabei natürlich sehr geholfen. Sie war auch in den Proben mit, hat sich angehört, hat dann korrigiert und am Ende sagt sie, man versteht euch. Und das war für uns das beste Kompliment. Součástí večera byla také premiéra vítězné skladby loňského ročníku kompoziční soutěže pro skladatele do 40 let. Tou byla Anima Christy od švédského skladatele českého původu Adama Hájosi Dediče. Filharmonický sbor působí na scéně už více než 50 let. Má za sebou nespočet vystoupení a řadu domácích i zahraničních turné. V současné době má kolem 70 členů. Wir proben einmal in der Woche, zweieinhalb Stunden und alle 14 Tage gibt es Registerproben, also für Sopran und Alt extra, auch für Tenor und Bass extra Proben. Aber insgesamt, also der gesamte Chor probt einmal in der Woche. Natürlich, wenn Konzerte sind, dann auch mal ein bisschen mehr oder am Wochenende, aber normalerweise einmal. Iris Geisler vyučuje hru na klavír a kromě vedení Drážďanského filharmonického sboru působí i v dalších sborech. Právě Drážďany, jako město s bohatou, ale i pohnutou historií, měli v programu koncertu své výjimečné místo. To, když zazněla skladba Jak leží město zpustošené, napsaná po zničení Drážďan v únoru 1945.
velice pozitivní. A to jak z poslechu písní podaných Drážďanským filharmonickým sborem, tak i z reakcí publika, protože publikum ve chvíli, kdy je nadšené, tak samozřejmě já jsem velmi spokojená. Letošní hudební festival Antonína Dvořáka Příbram je už za polovinou. V jeho programu je ještě 5 koncertů a také tradiční den s Antonínem Dvořákem a představení pro děti. Natálie Novotná, GYM TV, Příbram. Je to druhý ročník memoriálu Jiřího Straky. A v podstatě navazuje na turnaje Juda Příbram, které vlastně před covidem tady fungovaly, ale na počest našeho trenéra předčasně zesnulého je turnaj pomenovaný Memoriál Jiřího Straky a koná se druhý ročník. Přihlášených je 300 závodníků z 35 oddílů. Tak my tady jsme uspořádali turnaj pro děti ve třech kategoriích. Děti 10 až 12 let, 12 až 14 a 14 až 16 let. Jaké mají na tomto turnaji příbramští judisté šanci na vyhrané zápasy? Pár žilízek ohni tu máme a věříme, že svoje dovednosti zúročí a vyhrajou. Závodníci mají na sobě kimona a různé druhy pásku. No, tak dneska se trošku pravidla změnily. Dřív byly pásky bílý, žlutý, oranžový, zelený, modrý, hnědý a černý. A dneska v rámci jako zatraktivnění pro ty děti, tak jsou ještě půlený pásky. Takže jsou bíložlutý, žluto-oranžový, oranžovo-zelený a zeleno-modrý. Nejvyšší jsou černý, ale potom jako tam jsou ještě stupně, v podstatě úplně nejvyšší jsou červeno-bílý. Jako jiné sporty i judo je podporováno městem Příbram? Velkou podporu máme od města Příbramy, které nám jako vychází vstříc v mnoha věcech. Podílí se i na podpoře finanční tohoto turnaje a samozřejmě nám pomáhá i s činností našeho oddílu. A naší nejúspěšnější závodnici Terku Bodnárovou, která je v seniorské reprezentaci, tak podporuje i v činnosti, v přípravě na ty velké turnaje. Memoriál je věnován Jiřímu Strakovi. Pojďme si tohoto příbramského judistu představit. Tak Jirka Straka byl duší celého oddílu. V podstatě on každý den se věnoval trénování svých svěřenců. Byl tam od pondělí do pátku, minimálně 2 hodiny denně a věnoval tomu veškerý svůj volný čas. Já jsem měl to štěstí, že jsem poslední roky s ním strávil velké množství času, protože jsme objezdili, i díky Teresce, tak jsme objezdili ty velké turnaje spolu, takže já jsem měl to štěstí pochytat od něj spoustu poznatků o judu, který doufám, že zúročím další práci, která nás tady čeká. Bohužel bez Jirky. Judo Příbram je organizace, která má necelé 200 členů a myslím si, že z pohledu organizace takového turnaje je, když řeknu, že 40 lidí, kteří se starají o tento turnaj, tak nebudou daleko od pravdy. Takže všem patří velké dík, protože opět odvedli velkou práci, aby turnaj, který se koná dneska, prostě vypadal tak, jak vypadá. Takže velké dík všem členům Juda Příbram. Co skončí tady ten turnaj, tak vlastně začneme plánovat další s tím, že si upřesňujeme termíny zhruba půl roku dopředu a následně si teda děláme jednotlivé kroky, kde obvoláváme, domlouváme si termíny kraje, rozhodčí a podobně. Ale řekl bych, že intenzivně je to poslední 3 měsíce před turnajem, jsou velmi intenzivní z pohledu organizace toho všeho.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.